Prvním občánkem našeho města je Karel Kataržuk. Narodil se v kadaňské porodnici 4. ledna 10.07 hodin. Při narození vážil chlapeček 3450 gramů a měřil 51 cm. Jeho maminka Pavla Kataržuková se tak stala dvojnásobnou maminkou. Doma se na něj a svého mladšího brášku těší 4letá sestřička Laura. Ve čtvrtek 28. prosince proběhly v Altenbergu závody v mistrovství České republiky v jízdě na saních, kterých se zúčastnily také závodnice z našeho města. Umístění bylo víc než fantastické. V kategorii starších žákyň zvítězila Barbora Hencová, stříbrná Šárka Dušková a bronzová Kateřina Hencová. V mladších žákyních na druhém místě skončila Rozárka Sajdlová a třetí místo si vyjela Ivana Heráková.